passiert, endlich wieder. Viel Spaß. Und hier steht über 200 Audi Azubis, die viele Tage geübt haben für diese schöne, kleine, aber feine Eröffnungszeremonie fürs Finale. Bitte schön.
Audica 2019. Hey! Das Finale. Und hier sind der FC Bayern München und Tottenham Hotspur. Před smrtí. Hej, díle, jak to tam, vole, zmizlo, víš? Hej, konečně se tam mohli nastěhovat ti normální lidi, vole. Ti, kteří měli koupený listy, vole. No, ti, kteří měli koupený listy, vole. Hej, gol! Hej!